Slyšíme se, perfektní. Ještě jednou krásný den, děkuji moc krát za milé přivítání. Moje jméno je Romana Mazalová, jsem psycholožka a ve své práci se mimo jiné zabývám uživatelským testováním. Tím, jestli váš zákazník na vašem webu zůstane nebo odejde, je obvykle otázka jedné vteřiny, jednoho kliku a odchází ke konkurenci. A abychom zjistili nebo zajistili, aby váš zákazník zůstal u vás, tak tím se zabývá právě výzkum uživatelské zkušenosti. Když budeme testovat se zákazníky, tak my se budeme snažit odstraňovat takové základní třecí plochy mezi vaším webem a vaším zákazníkem. Velmi zjednodušeně, pokud na vašem webu zákazníka ničím nenaštveme, ta cesta bude pro něho příjemná, bude intuitivní a nic tam nebude překážet, tak bude spokojený a zůstane u vás. Výzkumníci, kteří se zabývají uživatelskou zkušeností, mají v zásadě dva možné přístupy, jak mohou tyto zkušenosti zkoumat. Je to kvantitativní výzkum a je to kvalitativní výzkum. Ten kvantitativní zkoumá nebo analyzuje obrovské množství dat z nejrůznějších systémů, dejme tomu z Google Analytics, z Heatmaps, AB testování. A dozvídáme se, že něco se ve velkém měřítku děje. Třeba, že lidi odchází z nákupního košíku. Co nám ale neřekne, je, proč se to děje. Proč lidi z toho nákupního košíku odchází. A na to nám odpovídá právě kvalitativní výzkum. To znamená, ptáme se malého množství respondentů pomocí nějakých interaktivních metod, rozhovor, pozorování, dotazování. A získáváme sice data od malého počtu respondentů, ale s obrovskou výpovědní hodnotou. A o tom bude dneska řeč, protože já se zabývám právě kvalitativním výzkumem a takovým mým, možná jako přehnaným, ale dobrým cílem je, aby vy po skončení této dnešní přednášky jste byli schopni si už udělat takové vaše první malé uživatelské testování. V psychologii existuje takový známý experiment. Říká se mu neviditelná gorila. Nevím, jestli ho znáte, ale jestli ne, tak se na něj koukněte. On vám prozradí jádro té dnešní přednášky. Ten úkol, který se zadává respondentovi, je velmi jednoduchý. Jsou tam dva týmy, přehazují si míč, bílí přehazují bílým, černý černým a respondenti mají počítat počty přihrávek v bílém týmu a ignorovat počty přihrávek v černém týmu. To, co je ale zajímavé, jak už to v psychologii bývá, tak ten experiment je v něčem jiném. Není v počtu přihrávek, ale je v tom, že v průběhu se přes hrací hřiště projde obrovská gorila. Ještě tam tak jako zabuvnuje na prsta a odejde pryč. To zajímavé je, že respondenti, kteří byli úzce zaměřeni na to, že počítají počty přihrávek, si nevšimli, že tam ta gorila byla. Proč to říkám? Říkám to proto, protože my, vy, e-shopaři, se v téhle situaci ocitáme každý den. My jsme velmi úzce zaměření na nějakou problematiku. Na konverze, na počty objednávek, na to, jestli dobře chodí balíky, jestli expedice funguje. Ale to, že se nám po e-shop pohybuje úplně obrovská gorila, toho si často nevšimneme. Ale kdo si toho všimne, jsou vaši zákazníci. A proto rada číslo jedna je, testujte. Ptejte se vašich zákazníků. I pokud nejste psychologové, i pokud si nevěříte, tak já bych vám dneska hrozně ráda dodala odvahu, věřte si. Samozřejmě, pokud jste velký e-shop, máte dostatek zdrojů, zaplaťte si profesionální uživatelské testování. Ale já se vám budu dneska snažit předat i vám, malým e-shopařům, kteří nemají zdrojů na zbyt, abyste se mohli nějak alespoň částečně odborně ptát vašich zákazníků. Váš průběh takového prvního uživatelského testování by se měl skládat ze 4 základních kroků. Tím prvním bude, že si pečlivě naplánujete, co vlastně chcete zkoumat. Budete to dělat v klidu, doma budete na to mít čas, hezky se všechno promyslíte. A čím pečlivěji uděláte ten první krok, tím snazší pro vás bude to samotné provedení výzkumu. To znamená už ta interakce s tím vaším respondentem. Až zjistíte všechna data od vašich respondentů, tak ty vaše data nějak analyzujete, já vám taky ukážu, jak je analyzovat. A potom se dostáváte ke kroku číslo 4, kdy se budete snažit implementovat to, co zjistíte, do vašeho e-shopu. Tady ten proces je iterační, to znamená, on se nám pořád takhle cyklí. Vy něco zjistíte, implementujete to na váš e-shop a zase ověříte, jestli to, co jste změnili, je opravdu změna k lepšímu, jestli jste to třeba ještě nevyhoršili. Takže pořád takhle dokola se, je to nikdy nekončící proces. Tak, nacházíme se v kroku číslo 1, kdy jste se rozhodli, že budete uživatelsky testovat. Začínáte plánovat a já bych vám doporučila v téhle části zapomeňte na digitální média, vemte si úplně po starou tušku, papír, zvýrazňovače. Takhle to třeba vypadá u mě doma, to je můj typický záznam. Má to dokonce i označení, jmenuje se to ubrousková metoda. Proč je v téhle fázi plánování lepší analog? Je to proto, protože on nám nedovolí se tolik rozepisovat. To, co napíšete tuškou a papírem, vám
pomůže úplně vydestilovat, úplně nadřeň tu vaši klíčovou otázku. A zároveň si s tím budete moc krásně operovat. Budete mít zvýrazňovače, budete si to přesouvat, dávat si, co vám spolu souvisí, co vám spolu nesouvisí. Jako s tím analogovým obsahem se vám bude podle mě minimálně v úvodu líp pracovat. Jako první si definujte, co chcete zjistit. Zamyslete se nad vaším e-shopem, nad vaším webem, ať už něco prodáváte, nebo jestli jste web, který se zabývá službami. Musíte si uvědomit, co je předmětem vašeho podnikání. Možná to zní zvláštně, ale někdy o tom nejsou lidi úplně přesvědčení nebo na to zapomínají. Pokud vás zatím nenapadá, co byste mohli zkoumat, dám vám 4 takové hlavní rady, co je dobrý vědět vždycky. Za prvé by vás mohlo zajímat, jak vaši uživatelé přemýšlí o vašem produktu a jak váš produkt vyhledávají. Dál by vás mohlo zajímat, jak váš web na uživatele vlastně působí, jestli je důvěryhodný, jestli vám budou chtít dát svoje peníze. S tím souvisí homepage a stránky produktů, protože právě stránka produktu bývá často první kontakt s vaším webem, že se lidi prokliknou z vyhledávače na stránku produktu. A poslední, jak se zákazníci na vašem e-shopu pohybují, jak dávají zboží do košíku, jestli uplatňují slevové kupony, jakou vybírají dopravu a tak dále, tak dále. Jak jsem říkala, díky tomu, že to budete mít všechno napsané, takhle si těch otázek napište spousta. Klidně si pište všechno, co vás zajímá a potom si to protřiďte tak, abyste ty otázky měli maximálně 3. Protože váš respondent vám vydrží pozornost maximálně 45 minut. Čím díl ho budete trápit, tím nižší výpovědní hodnota jeho informací a už se bude spíš snažit té situace zbavit. Jo, už bude chtít vám se nějak jako zavděčit, odejít a jít domů. Takže vydestilujte si maximálně 3 hlavní otázky, které vás zajímají a stanovte si je tak, aby nebyly zavádějící a návodné. Já vám teď ukážu, jak si je správně stanovit. Dejme tomu, že jsem majitelkou e-shopu s mobilním příslušenstvím. Zajímá mě, jak lidi třeba nakupují kryty na internetu. Takže jako takovou hlavní otázku, kterou budu mít nadřazenou všemu, bude, jak uživatelé na internetu nakupují mobilní příslušenství. Dosaďte si tam analogicky vaši otázku, která se týká vašeho podnikání. Protože jste v pozici začátečníka, který s uživatelským testováním nemá takovou zkušenost, tak co lze nahradit pozorováním, nahrazujte pozorováním. To znamená, že si v klidu vymyslíte úkol pro vašeho respondenta, pak mu ho zadáte a pak se jenom budete dívat, jak se s ním vypořádává. Těch metod, které můžeme v kvalitativním přístupu použít, je víc. Já vám je řeknu a zároveň vám řeknu, proč je nemáte na začátek dělat. My se teď bavíme to, co jsem vám říkala, co budeme dělat a o čem dnes bude řeč, je ta studie použitelnosti. Pak existují ještě další 2 takové známé metody. Jedno je focus groups, neboli ohniskové skupiny. Tu bych vám na úvod nedoporučovala. Ne proto, že by ta metoda byla špatná, ona je perfektní, dá nám perfektní data, ale je to práce se skupinou. Není to práce s jednotlivcem, ale je to práce se skupinou respondentů. A skupina už má určitou dynamiku. To znamená, budou tam vznikat nějaké skupinové fenomény, jako je extremizace názorů. Jo, skupina bude mít vyhrocenější názor než názor jednotlivce. Dominantnější lidi budou přehlušovat ty, kteří jsou submisivnější, ale jsou třeba početnější. A vy jako začátečník, nebo pokud máte zkušenost, tak byste měli problém tady tyhle fenomény uhlídat a neskreslit si váš výzkum. Další metodou je hloubkový rozhovor. To si představte prostě jako povídání nad vaším e-shopem s tím, že máte buď čistě strukturované otázky, nebo je máte polostrukturované, že umožňujete vašemu respondentovi někam zabíhat. Ale zase tady je potřeba se dobře ptát, nezavádět nikam toho člověka a zase by se vám mohlo docela jednoduše podařit zkreslit výzkum nějakou sugestivní otázkou. Takže dostáváme se ke studii použitelnosti a to je to, o čem se dneska budeme bavit a to je to, co vy můžete vyzkoušet. Kdybyste se chtěli podívat na víc metod, doporučuji web 100metod.cz. Tam je fakt jako uvedeno 100 kvalitativních metod při výzkumu. Inspirujte se, jsou docela jednoduchý, krátký, můžete si nějakou vyzkoušet. Tak a my jsme u studie použitelnosti a tvorba scénáře. Možná se někdy setkáte se pojmem scénář. Ten scénář není nic jiného, než uvedení vašeho respondenta do situace. Protože my mu nemůžeme říct, čau, prosím tě, běž si nakoupit na web, tady na tenhle web, kryt. Tím bychom mu vůbec neřekli, v jaké situaci, proč to hledá, co hledá. My tu situaci musíme dát co nejvíc přirozenou a co nejvíc blízkou té klasické situaci. Zároveň nesmíme použít žádná klíčová slova, která se týkají našeho předmětu podnikání nebo naší otázky. Protože nás zajímá, jak to hledá, nás zajímá, jak je používá klíčová slova. Takže já, když bych si tvořila otázku tady k tomu, jak uživatelé nakupují na internetu mobilní příslušenství, tak si jako první vyškrtnu všechna klíčová slova a vím, že nesmím v té formulaci použít. A potom si definuju tu otázku například takhle.
Představ si, že jsi skoupil nový mobilní telefon Xiaomi Redmi 10. Chtěl bys, aby ti vydržel co nejdéle jako nový, aby se ti nerozbil ani nepoškrábal. Zkus si teď na internetu vybrat produkt, který ti tohle zajistí a při výběru postupuj tak, jako v běžné reálné situaci. Když takhle tu větu mám, tak si ji po sobě dvakrát přečtu a řeknu si, jo, hele, ta je dobrá, prostě nepoužívám tam klíčové slova, situaci jsem uvedla, nikam toho respondenta netlačím, pohoda, takhle ji můžu použít, píšu si ji do deníčku a vím, že ji použiju při tom uživatelském testování. Když bych chtěla být jako hodně dobrá, tak si ještě udělám takzvaný krizový scénář, co budu dělat, když se něco stane. V tomhle případě, co jsem dala já, se může stát, že ten můj respondent přijde, dá si www.aliexpress.com a začne mi celou dobu vybírat ten kryt rovnou na AliExpressu. To není to, co já jsem chtěla, že tím bych zkoumala, jak uživatel nakupuje na AliExpressu a ne jak nakupuje běžně třeba v českém vyhledávání. Ale řeknu si, hele, ono mi to říká taky zajímavé informace, protože respondent se nikdy nechová špatně. To, že on udělal tohle, je dobře. To je reální chování toho uživatele a mě zajímá, že takhle se lidi chovají. Ale tím pádem já aspoň můžu zkoumat, hele, jaká je tvoje motivace? Proč vlastně vůbec neskoumáš konkurenci? Kde se bere tvoje tak silná lojalita s tím velkým e-shopem? A tohle jsou věci, které sice nenaplní moje cíle, ale dají mi strašně zajímavé informace o tom, jak bych třeba já se mohla i těm lidem přiblížit mým e-shopem. Ještě pořád jsme ve fázi, kdy plánujeme výzkum. Ještě pořád sedíme, ještě pořád vymýšlíme. Já vám dám teďka pár tipů, jak si můžete definovat ty vaše hlavní výzkumné otázky. Když jsem si dělala rešerši na tuhle dnešní přednášku, tak jsem si hledala takové tipy pro začátečníky, jak se třeba můžete ptát, a našla jsem tam spousta formulací, které mi přišly z mého pohledu nevhodně zvolené. Já vám je teď ukážu vám ty nejčastější chyby, které jsem našla, a tím vám vlastně řeknu, jak se ptát správně. Jako první jsem našla otázku, věříš tomuhle webu? Ona se na první pohled může zdát v pohodě, ale není v pohodě. Není v pohodě, protože je to otázka takzvaně uzavřená. Já se ptám a čekám, že ten respondent mi má možnost odpovědět pouze ano, ne. Ano, věřím, ne, nevěřím. Já jsem mu nedala vůbec žádný prostor pro to, aby mi vyjádřil svůj názor. A dobrá otázka v uživatelském výzkumu, nebo dobře položená otázka, se pozná tak, že poskytuje široké pole pro odpověď toho vašeho respondenta. Ta druhá chyba je, že ta otázka je návodná. Slovo věříš je velmi silně emočně zabarvené a ten respondent, zejména pokud ho platím, jo, často se stane, že vy toho respondenta buď budete platit, anebo to bude váš kamarád nebo vaše babička a ona vám nebude chtít říct, hej Honzíku, nevěřím, prostě udělal jste úplně blbě. Takže vy se musíte snažit minimalizovat, aby vám ty lidi nechtěli odporovat, aby si mysleli, že vám budou jako odpovídat v souladu s tím, co vy očekáváte. Také psychologické okénko. Tady tímhle fenoménem se zabýval Stanley Milgram, který se zabýval poslušností k autoritě. Kdo z vás ty výzkumy zná, tak ví, že lidi v 65% byli ochotní nebo schopní zabít, jako noběžní lidi, tak jako my tady, zabít úplně náhodně vybraného člověka elektrickým šokem, jenom proto, že mu rozkaz dala autorita. My jsme teď jako v mnohem slabší situaci, my jsme jenom v otázce, jestli vám ten člověk odpoví ne na otázku. Takže proto se musíme snažit maximálně minimalizovat ten dojem, aby měl ten člověk dojem, že my jsme ten výzkumník, ten experimentátor. Protože naším cílem není, aby nám respondent chválil náš web, ale to uživatelské testování má být festival hejtu. My chceme co nejvíc chyb, co nejvíc kritik, co nejvíc jako špatných podnětů. A proto se pořád snažte nebýt autoritou a přehazovat ten míček z odpovědnosti na stranu toho respondenta. Jak to můžete udělat? Můžete to udělat tak, že třeba budete používat nějaké klíčové formulace v třetí osobě. Že uděláte experta z něj, řeknete, a pro koho by tenhle web mohl být nedůvěryhodný? Tím pádem ten respondent nemluví o sobě, není to pro ně tak intimní, není to pro ně tak ohrožující, ale zároveň je v pozici toho experta, který vám radí. Další větu, kterou se pokuste při přípravě nedělat, jsou takzvané dichotomické otázky, kdy zase dáváme pouze na výběr z variant. Líbí se ti víc to modré nebo to zelené tlačítko? Pokud se uživateli líbí růžové tlačítko, tak se o tom nedozvíme vůbec nic. Když budete tvořit otázky, zkuste si pomoct takzvaným kouzelným slovíčkem jak. Jak na tebe působí tyhle barvy? To slovíčko jak většinou otevírá tu otázku do široka. Poslední takovou chybnou formulací, dávejte si pozor, ať se neptáte na dvě věci současně. Jaké jsou důvody, že lidi tady nakupují a jaké jsou důvody, že tady lidi nenakupují. Ten respondent se vám v tom úplně ztratí. Ptejte se vždycky na jedno, počkejte, až vám odpoví, pak se zeptejte na druhé. Tak,
téhle chvíli byste měli mít připravené otázky. Měli byste mít definovaný nějaký scénář, který tomu respondentovi zadáte. A k tomu byste měli mít definované, dejme tomu, dvě doplňující otázky, tedy na základě těch rad, jak by mohly být. A teď přemýšlíte, kolik respondentů budete potřebovat a kdo by to vlastně měl být. Já teďka do toho vnesu takovou možná trošku kontroverzní myšlenku, a sice, že mám někdy dojem, že se to zbytečně přehání s cílovou skupinou. Protože pokud neděláte profesionální výzkum, kde musíte naplnit nějakou kvótu nějakých lidí, protože, tak se klidně ptejte starších respondentů. Starších respondentů myslím klidně 60+, ale jediné kritérium je, ať jsou to lidi, kteří jsou zvyklí se pohybovat na internetu. Já třeba s cílovou skupinou starších lidí pracuju strašně ráda, protože oni odhalí naprostou většinu takových jako základních UX kopanců. Mladí lidi se s většinou problémů poradí. Oni budou dělat testovací kliknutí, budou scrollovat nahoru, dolů, prostě budou se velmi rychle pohybovat a i vy si budete špatně orientovat v tom, co právě dělají. A naopak starší respondenti jsou opatrní. Oni neudělají žádný klik, o kterém by nebyli přesvědčeni, že vede na tu správnou cestu. Budou číst, budou se ptát. Příklad třeba krásně vám odhalí, když je špatně konverzní tlačítko. Oni nikdy nebudou scrollovat dolů. Pokud je konverzní tlačítko níž, tak se zaseknou a nevědí, kam mají. Kolik respondentů potřebujete? Já jsem v té přednášce říkala, nebo v tom názvu té přednášky říkala, že 8. S tím, že jsem počítala, že 2 nepřijdou a jeden bude nepoužitelný. Ale ve výsledku vám jich stačí třeba 5. I 5 je v pohodě číslo. A když přihmouřím obě oči, tak i 3 respondenti vám budou stačit. Když budete mít jako raději, berte menší počet respondentů a více kol, to znamená něco otestuju, něco zjistím, upravím to na webu, zase udělám další kolo testování, zase zjistím, jestli jsem to udělala dobře a takhle pořád dokola, než abyste udělali jedno megatestování s 15 lidma. Protože chápete, to je kvalitativní výzkum. Ty lidi se vám stejně zadrhnou vždycky na stejném místě. Jestli je tam špatná věc, tak už po 5 respondentech víte, že tady je to špatně. A ověřovat si na dalších 10, že je to fakt špatně, už je ztráta času pro všechny. Na jakém zařízení máte ty lidi testovat? Pokud chcete jednoduchou radu, prostě testujte je na tom, s čím přišli. Na čem jsou obvykle zvyklí nakupovat a na čem jsou zvyklí se pohybovat. Můžete je testovat i přímo na jejich zařízení, na tom, v které mají. Doporučuji proto podívat se na stránku whatsmybrowser.org a když ten respondent, když skončíte nebo před začátkem, řekněte, běž prosím tě na tuhle stránku, na té stránce vyplní váš e-mail, klikne na tlačítko odeslat a vám do vaší e-mailové schránky přijdou veškeré informace o jeho zařízení, na kterém ten výzkum probíhal. Jaký má prohlížeč, jaký používá, jaké má rozlišení obrazovky. Prostě všechno to, co potřebujete vědět pro výzkum. Tak, perfektně jsme si připravili první část. Máme perfektně připravený, jak bude výzkum probíhat. A jdeme se pustit do reálného výzkumu, to znamená kontaktu s tím vaším respondentem. Protože předpokládám, že jako první budete používat ty lidi, kteří jsou vám nejbližší, tak stačí úplně jednoduché oslovení respondenta, které by nemělo být ani příliš objasňující, ale mělo by říct, o co se jedná. Jo, jako čau, já teďka pracuji na takovém webu, potřebovala bych, aby se mi na něho podíval, nic složitýho, 10 minut. Jo, pojď se na to kouknout. Než ten respondent přijde, tak si ještě docela dobře rozmyslete tady takový 3 základní body. To první, jestli budete nebo nebudete pořizovat záznam. Pokud budete pořizovat záznam, jako obě varianty mají svoje pro a svoje proti. Pokud budete pořizovat záznam, budete mít pořád k dispozici ty věci, které se tam dělí, což je super. Na druhou stranu upozorňuji, že budete dost líní si ty záznamy znovu prohlížet. A zároveň musíte toho člověka informovat, že ho budete nahrávat, a zároveň nebo v ideálním případě byste mu měli dát podepsat informovaný souhlas. Všechno tohle budou věci, které toho respondenta budou dost znervozňovat. Takže v první fázi si třeba můžete vystačit fakt i s notýskem, kde si budete psát ty nejčastější problémy. Pokud byste chtěli nahrávat, doporučuji stativ, mobil, jednoduchá varianta, ať jsou vidět záda respondenta, obrazovka, ať je slyšet to, o čem mluvíte. Dá přemýšlet na tom, kolik vás tam bude. Jestli to budete dělat sami, nebo jestli tam bude někdo s váma. V profesionálním výzkumu by tam ideálně měli být 2 lidi. Jeden se ptá a druhý si zapisuje. Měli by být třeba sehraní, zapisovat, v jakém čase se co stalo a tak dále. Zase myslím si, že vy si třeba i vystačíte sami, že to zvládnete a zase čím míň vás tam bude, tím ta situace bude rovnocennější a nebudete znervozňovat toho vašeho respondenta. Víc než 2 bych tam určitě nedávala. A poslední, rozmyslete si, co budete pozorovat, na jaké fenomény se zaměříte. Zaměřte se na to, jestli ten respondent dokončil úkol, jestli ho dokončil nejkratší možnou cestou, nebo jestli tam byly nějaké okliky, jestli to dokončil nějak podivně, nějak, jak byste neplánovali. Dívejte se, jestli udělal něco nečekaného, něco, co jste nečekali, že lidi se takhle na internetu chovají.
podívejte se, jestli tam jsou nějaký krizový momenty, že ten váš respondent se rozčiluje, ale třeba i takový jako neverbální věci, že třeba najednou poposedává, nebo že kašle, nebo že si nějak jako mne hlavu, nos, něco. To vám všechno naznačuje, že tam je nějaká diskomfortní situace, že v ten moment jste ho prostě uvedli do rozpaku a něco na tom webu vadí. První kontakt s respondentem by měl být velmi přátelský, protože ten respondent bude samozřejmě jako bude mít obavy. On si bude myslet, že testujete jeho, že je takový pokusný králík. Takže se pokuste ho co nejvíc uklidnit, zeptat se ho, jaká byla cesta, nabídnout mu vodu, kávu, prostě takové jako normální pohodový uvítání. A potom ta úvodní instrukce by ho měla uklidnit, hlavně, že netestujete jeho, jo? Že testujete tu aplikaci. A neprozradit mu nic, co nechcete prozradit, ale zároveň mu dát dost informací pro to, aby se nebál. Taková úvodní formulace může vypadat například. Moc děkuju, že jsi přišla. Já jsem Romana Mazalová a budu vás provádět tím dnešním setkáním. Je tu se mnou ještě kolega Martin, bude si dělat pár poznámek, ale to nejdůležitější je, že vy tady dnes nejste, abychom testovali vás. My potřebujeme otestovat tu aplikaci. Nemůžete udělat nic špatně, pokud by něco nefungovalo, tak je to naše chyba, protože my jsme to špatně nadizajnovali. Protože vám bohužel nevidím do hlavy, budu moc ráda, když budete přemýšlet nahlas a budete mi říkat, co se děje. Já vám vždycky vysvětlím zadání a kdyby vám cokoliv nebylo jasné, kdykoliv se na cokoliv zeptejte. Myslím, že do 45 minut bychom měli být hotoví. Chtěla byste se mě teď na něco zeptat? A pokud ne, tak dávám ten můj první scénář, ten, který jsem si navrhla, a začíná to uživatelské testování. Odteď sedíte, jakmile jste tomu vašemu uživateli zadali ten scénář a on ho má plnit, tak tím vaše role v podstatě skončila. Vy už jenom sedíte, koukáte a snažíte se ten proces co nejméně ovlivňovat. Nás vůbec nezajímá váš názor na ten web nebo na tu aplikaci, nás zajímá, jak se s ní vypořádá ten váš respondent. A protože existuje spousta takových situací, které vás určitě během uživatelského testování potkají, tak já vám tady řeknu ty nejčastější a řeknu vám, jak je dobrý na ně reagovat, abyste co nejméně tu situaci zkreslovali. Přijde vám tam uživatel, který najednou neví, jak dál. Zadrhl se, neptá se, kouká na to zobrazovací plochu a neví, co má dělat. Klidně tu situaci takhle chvilku nechte běžet. Ono i ticho je dobrý, i ticho nám něco prozrazuje, ale pokud to vypadá, že už se nikam nehneme a že tam takhle odsedíme svých 15 minut, tak se pokuste ho nějak jako jemně popostrčit nějaké akci. Například. A co právě teď děláte? Až vám to ten uživatel řekne, co právě teď dělá, tak se na to ptejte dál. A co by tady muselo být, aby se vám lépe pokračovalo? Teď jenom, aby jsme si rozuměli, to, že se zadrhl a to, že neví kam dál, to je perfektní výsledek, protože my jsme se dozvěděli to, co potřebujeme vědět. Jo, můj přístup k tomu není jako Ježíš, to je blbec, on neví, co má dělat. Můj přístup k tomu je Ježíš, to je perfektní, že jsme to odhalili a že já to můžu spravit. Já jsem tady udělala chybu a já jsem to tady špatně promyslela. Já to musím opravit. A proto, když se něco takového stane, tak se v tom vrtám. A vrtám se v tom tady takovýma těma otázkama, které ho nebudou nikam navádět. Druhá otázka je, uživatel neví, jak dál, zadrhl se, ale ptá se, chce od vás tu radu, chce, aby vy jste mu poradili, co má dělat. Vy se k tomu nesmíte nechat strhnout, protože pořád musíte vracet míček na stranu vašeho respondenta. A jak se to dělá? Když se vás uživatel zeptá, kam mám teď kliknout, tak vy mu hnedka hodíte proti otázku. A kam byste kliknul vy? Jenomže váš uživatel, on se nedá, on je jako filuta a pořád vás chce něco vymáčknout, takže hnedka na vás útočí taky proti otázkou. No sem, ale co to udělá, když tam kliknu? A já mu říkám, a co byste chtěl, aby to udělalo? Jo, je to prostě pořád o tom, že pořád to vracím jemu zpátky a nemůžu mu vůbec nic prozradit. Ono toho uživatele to v některý moment možná bude frustrovat, ale je to užitečné. Tady v tomhle zase bych se v tom vrtala díl a určitě bych se hodně zaměřila na to, jestli to jeho očekávání, co to tlačítko udělá, koresponduje s tím, co to reálně dělá. Pokud ano, tak si napíšu jenom do poznámky, hele, tady jsem ho znejistila, on sice tušil zhruba, co to tlačítko dělá, ale nebyl si tím úplně jistý. Ale pokud to nekoresponduje, pokud on si myslí, že tam klikne a udělá to něco jiného, tak si to píšu s velkým výkřičníkem a proberu to s celým týmem, co s tím uděláme, že tady uživatelé nerozumí našemu tlačítku. Uživatel neví, jak dál, vy jste mu dali nějaký úkol, on proklikal už úplně všechny možnosti, ale jediné, k čemu se nedostal, je to, co vy jste zamýšleli, že bude ta cesta k tomu správnému vysvětlení cíle. Trochu vám ozejména, pokud jste to designovali vy, tak to bude pro vás takový jako nepříjemný moment, ale stále nedáváte najevo zděšení, stále se tváříte, že je to úplně jako běžný a normální. A zkusíte se ho poptat. Ještě než klikneš někam, prosím tě, mám ještě jednu otázku. Co to tlačítko tady vpravo dole, co si o něm myslíš? To tlačítko vpravo dole, to je to, který my jsme zamýšleli, že ta akce se bude dělat tím tlačítkem. A ten respondent vám odpoví,
To jsem viděla, ale to mi s tím vůbec nesouviselo. To má jinou barvu a já tam hledám něco jako odeslat. Zase perfektní informace. Zůstanu u téhle otázky a budu se v ní vrtat, abych se od té respondentky dozvěděla co nejvíc. No. A existuje ještě nějaký důvod, že si tomu nevěnovala pozornost? Další se může stát, že váš respondent bude takový nemluvka. Bude tam tak jako sedět, něco si tam bude tak jako šmrdlat a vy vůbec nebudete vědět, co se děje. Tak se zase ho pokusíte nějak rozmluvit. Řeknete mu, já vám bohužel do hlavy nevidím, řekl byste mi, co se právě děje. Nad čím teď přemýšlíte? Pokud je to introvert, tak vám bude odpověď, tak je to v pohodě, je to prostě typ respondenta, pohoda, ale vy ho teda budete muset víc takhle iniciovat, takže vždycky, když vám jako odpoví jednoslovnou otázkou, tak zase řeknete, to je zajímavé, řekl byste mi víc a pořád dokola. Ale může se stát, že respondent nemluví ne z toho důvodu, že je introvert, ale nemluví proto, že je naštvaný. Jo, že ten náš web ho nějak znejistil, ten člověk neví, kam má kliknout a bojí se, že když něco řekne, tak bude za hlupáka, že jako neví, jak to má udělat. Takovýho respondenta poznáte, že když se ho snažíte rozmluvit, tak on na vás jako vyštěkne, jako, no tak co asi tady dělám, tak asi to hledám, ne? No. To vám, to víte, že ta aplikace nebo ta část je nějak jako problémová, že se na ní musíte podívat. Další, co bych vám doporučila, je zapomeňte na proč. Nikdy nepokládejte v uživatelském výzkumu, možná ani doma, otázku, která by začínala slovem proč. Protože proč je útočné, je agresivní a primárně dává najevo, že jsme udělali chybu. Ten respondent najednou začne jako hledat, jak má odpovědět správně a jak má odpovědět v souladu s vaším názorem. Představte si situaci, že byste se zeptali vašeho respondenta, a proč si na to kliknul? Tak on mi najednou dojem, jako, že ježiš, tak to jsem měl kliknout někam jinam. Ale když se ho zeptáte jinak, když tu otázku položíte, a podle čeho jsi teď vybral tlačítko, na které klikneš, tak najednou jako dáváme zájem o tu jeho reakci. Jako chceme se o ní dozvědět víc. Jo, cítíte tam možná ten rozdíl, že to je prostě, že ta situace najednou je postavená jinak. Když nevíte, z které do které, tak mlčte. Mlčení je docela dobrý, je lidem nepříjemný, takže když je ticho, tak oni spontánně mluvit začnou. Další takovou psychologickou radou je, když už jako fakt nevíte a už dlouho mlčíte, tak můžete ještě zkusit formu opakování. Co to znamená opakování? Že když vám respondent něco řekne, dejme tomu, že vám řekne, no tohle je takový divný, tak vy zopakujete to poslední slovo z té jeho věty. Divný? A necháte to tam viset. Jo, zase tomu ten respondent z toho bude takový jako znejištěný a začne vám odpovídat jako ve smyslu. No prostě divný, tady mělo být křížek, tady mělo být potvrzení, tady mělo být odejít, tady mělo být něco. A já se ho na to zase musím víc doptat. Proč to tam mělo být? Proč si myslel, že to tam má být? Ale nezeptám se proč, ale řeknu, takže co byste udělala? Jo? Jak byste si s tou situací poradila? Jakmile máte takhle to uživatelské testování hotové, zase říkám, nepřekročí 45 minut, tak byste se s tím vaším respondentem měli rozloučit, měli byste mu poděkovat za to, že vám věnoval svůj čas, měli byste mu dát i nějakou odměnu, pokud jste mu ji slíbili, i pokud jste mu ji neslíbili, tak mu něco dejte. Jak vždycky říkají, tady máte klíčenku, děkujem. A měli byste hlavně zodpovědět všechny jeho dotazy. To znamená, můžete mu říct, teď už ti můžu odpovědět na všechno, na co jsem ti nemohla odpovědět v průběhu toho uživatelského výzkumu. Je něco, na co se potřebuješ zeptat? Jo, v těch lidech to zůstane. Bude i zajímat vlastně, co to je, co jsme testovali, proč to je, proč to vzniká. A jsme v kroku číslo 3. Je to analýza dat. To je taková část, kterou budou mít všichni rádi. Pokud se dělá profesionální výzkum, tak ta analýza dat je docela složitá. Dochází tam ke spousta procesům, které jsou složité, jsou zdlouhavé, musí tam být nějak jako metodologicky dodržené, ale já si prostě myslím, že vy, pokud si děláte svoje soukromé mini uživatelské testování na váš web, tak je prostě nemusíte jako hrotit. Už když s tím člověkem budete mluvit, tak vám budou přesně, vás budou napadat myšlenky, co s tím webem máte udělat, co je s ním špatně a jak máte postupovat. Proto jsou dvě takové hlavní rady. Pište si perfektní poznámky v průběhu toho uživatelského testování, pak se k ním vracejte, přemýšlejte o nich. A hlavně si vyhraďte čas, až ten váš uživatel odejde. Nechejte si alespoň 10-15 minut, kdy víte, že budete v klidu. A zapište si úplně všechno, co vás k tomu danému konkrétnímu respondentovi napadá. Nemyslete si, že až přijdete domů, tak si to v klidu sepíšete. Nesepíšete. Už na to dávno zapomenete, už vůbec nebudete vědět, co se tam dělo. Sepište si to hned, jak vám ten člověk odejde. Dám vám pár takových rad,
jak poznáte, že ten respondent byl spokojený, že ten web si vedl dobře a že není potřeba zvažovat nějaké velké úpravy. Když vám váš respondent řekne, jo, v pohodě, to je normální, prostě normální e-shop, v pohodě, tak obvykle je tohle ta nejlepší pochvala, kterou byste mohli získat. To znamená, ten respondent se nenaštval, našel všechno, působí to na něho tak nějak normálně, to je úplně v pohodě. Když by byl váš respondent jako až podivně spokojený a skákal by tam do vzduchu a říkal, že to je perfektní, lepší shop nikdy neviděl, tak já osobně bych byla spíš obezřetná a přemýšlela nad jeho motivací, která může být buď osobnostní, že ten člověk je třeba lehce histrionský, anebo může být jako třeba v nadměrných sympatiích k vám, jako k váš výzkumníkovi. Když budete testovat maminku, tak se jí to bude strašně líbit. Takže na to pozor. Kdy poznáte, že si ten web nevedl úplně dobře a že je potřeba zvažovat nějaké úpravy? Když ten respondent nevyřeší úkol, když mu něco zadáte, on to neudělá, anebo tam jde fakt podivně, nebo se s tím strašně trápil. Když se během toho uživatelského testování zasekává, když neví, když se rozčiluje, tak tohle, když jakkoliv jako je znejistěný, takový i ty projevy, co jsem říkala, když prostě cítíte, že je v diskomfortu, tak to je všechno náznak toho, že tam něco musíme opravit. Že si sedneme s týmem, probereme všechny naše výsledky a řekneme si, hele, co s tím můžeme udělat. Vy si ale pište určitě do toho vašeho záznamu i to, co je prostě jenom zajímavý. Uživatelské testování vám možná ukáže spousta chyb a ty budete řešit jako první, protože to je jádro vašeho biznisu. Vy potřebujete vyřešit chyby. Ale až ty všechny chyby vyřešíte, tak budete chtít ten shop zlepšovat, někam ho posouvat. Takže si prostě pište i to, co je inspirativní, co vám ti uživatelé řekli, že by bylo dobrý udělat. Dejte si na to kolonku nice to have a až někdy budete mít čas, tak se tomu věnujte a vylepšujte. Jak si můžete data zpracovat? Pro mě, myslím si, že nejlepší pro vás by bylo zpracovat si data do tabulky. Tohle jsou třeba moje ukázka tabule, který mám já, můžu vybrat takhle, takhle, takhle. Zkrátka, dejte si tam, co to bylo za respondenta, jako anonymně. Jo, muž, žena. Já si tam někdy dávám třeba i takovou obecnou poznámku, podle které si potom i třeba za měsíc dokážu aspoň trochu vzpomenout, kdo to byl. Něco, čím mě ten člověk zaujal, jo? Já nevím, třeba brož ve tvaru motýla. Jo, jenom takovou poznámku, že si vzpomenu, jo, to byla tady ta paní. Dejte si tam věk, kolik tomu člověku bylo. A dejte si tam všechny ty nápady, nebo všechny ty náměty ke zlepšení, nebo to, co je potřeba opravit. A potom si tam nezapomeňte dát dva strašně důležitý sloupce. Tím jedním bude závažnost. Jak moc závažný ten problém, o kterém ten člověk mluví pro váš e-shop je. A zároveň sloupec, jak moc složité pro vás bude tohle vyřešit. Potom si sedněte s ostatními členy týmu a vymyslete, co budete řešit jako první, čemu dáte největší důraz a co budete dělat později. Taková psychologická rada na závěr je testujte ještě dnes. Pokud znáte nějaké pravidla učení, tak víte, že je nejlepší to, co máte zrovna teďka čerstvě v hlavě. Nic není v rozumu, co nebylo ve smyslech, se říká. Takže teď máte spousta informací o tom, jak vypadá takové uživatelské testování. A dokud to máte v hlavě, je vás tady strašně moc, tak si klidně můžete s nějakým kolegou vedle udělat respondenta a navzájem si na oplátku udělat takové první uživatelské testování. Protože tím se vám všechny ty postupy mnohem lépe vrhí pod kůži, mnohem lépe si zapamatujete všechno, co potřebujete. Já jsem vám pro tuhle příležitost ještě vyrobila i takový checklist, já vám ho tady nechám položený. A dala jsem vám tam takové body, které jsme si dneska říkali, a vy si můžete ty jednotlivé kroky odškrtávat. Jestli jste udělali tohle, udělali tohle, udělali tohle, budete mít alespoň nějakou minimální jistotu, že jste nezapomněli nic důležitého udělat. Kdybyste měli jakékoliv otázky, se kterými si nechcete dělit tady veřejně, tak já to dneska budu asi až do odpoledne, takže se klidně kdykoliv za mnou zastavte, já budu jedině ráda. A veškeré kontakty na mě najdete na romanamazalova.cz. Romano, moc krát vám děkujeme za takový exkurs do ne študákovi, ale respondentovi, respektive zákazníkovi duše. A děkujeme moc i za tu výzvu využité příležitosti, že jsme tady dneska parta 500-600 lidí a určitě těch jednoho, dva, možná i těch pět respondentů tady najdete. Určitě se nestýte se stavit tady po přednášce pro checklist. A Romana nám připravila spoustu kopií, takže já si určitě taky jeden vezmu. A pojďme se teď podívat na otázky ze slajdou.
Nejprve, opravdu má cenu používat ty samé respondenty při prvním seznámení s webem, přece s tím seznámí a po druhé už nebudou nováčci, budou vědět, o co jde, půjde jim to lépe. Ne, určitě ne, ty samé respondenty, to se omlouvám, jestli to nebylo poznat. Po každé jiné. Budete mít jednu skupinu respondentů, popovídáte si s první skupinou respondentů a po druhé už jim to neukazujete. Oni už budou zaučení, už by věděli co. Máte jednu baterii respondentů, budete mít tři respondenty, něco od nich vyzvíte, uděláte změny a pak si vezmete nový tři. Nepoužívejte ty stejný. Jako my někdy výjimečně používáme stejný, ale to je jako u velmi specifických situací. Jenom když je tam nějak, když se testuje úplně úvodní, ještě předtím, než se prostě dělá, když se teprve plánuje výzkum. Výjimečně. Další dotaz je na těch 45 minut pozornosti, jestli je to opravdu tak, není to moc? No to jste si teď vyzkoušeli, je to hrozně moc, je to fakt hodně, ale vychází to ze školní hodiny. Lidi jsou zvyklí prostě udržet 45 minut docela dlouhou dobu našeho, když se někdy je náš mozek flexibilní, tak jsme zvyklí 45 minut udržet pozornost. Ale on ten člověk tam není jako celou dobu úplně v maximální pozornosti, vy se přece na něco vyptáváte, on tam něco řeší, takže má možnost si odpočinout. Ale když úplně v pohodě, já dělám 10-minutový testování. Úplně v pohodě. Zeptáte se, jdete dál, ten člověk, koupíte mu kávu někde ve Starbucks, jenom dobrý den, prosím vás, nemohl bych se na něco zeptat. Super, děkuju, nashledanou. Takové gerilové testování, jednoduché, rychle, levné, efektivní. A když jsme se bavili o dvou přístupech, kvantitativním a kvalitativním, tak dá se říct, kterým začít? To záleží. Většinou ten kvantitativní vás upozorní na to, že se něco děje, že je nějaký problém a tím kvalitativním si ujišťujete, kde ten problém byl. Ale jako svět není ideální, ale v ideálním případě byste měli začínat kvalitativním výzkumem a zjistit si, co vlastně uživatelé chtějí. Na základě toho teprve nadizajnovat ten e-shop a potom to můžete kvalitativně ověřit. To je takový jako ideální postup, ale to se většinou neděje. Většinou vy už máte nějaké e-shopy a teď potřebujete zjistit, co v tom je. Takže kombinace, jako v reálném světě kombinace obého. A teď praktický tip na něco, s čím asi budeme mít problém, když bychom to vedli poprvé. A jak na to psaní poznámek? Pokud třeba nemám kolegu, který by je dělal sám, sledovat to, co uživatel dělá, říká, nebo si ještě k tomu psát poznámky dohromady, není to moc náročné? Je to strašně náročný. Je to strašně náročný, ale je to dovednost. Je to dovednost jako každá jiná a nenaučíte se jinak, než ji budete dělat. Prostě první uživatelský testování to moc stíhat nebudete, druhý budete o kus lepší, třetí o kus lepší a u pátého už vám to půjde jak nic. Ale určitě bych si to psala v průběhu. Nezapamatujete si všechno. Já už jsem v tom zběhla, ale prostě píšu si heslovitě poznámky. Vy, když budete mít definovaný, co chcete sledovat, zkuste si to. Uvidíte, že prostě najednou uvidíte, tyjo, tak tohle mě v životě nenapadlo. Takhle jsem o tom v životě nepřemýšlela. Jo, příkladem může být, já pracuji teď na webu fakultní nemocnice, kde je sekce pro lékaře. A ne, sekce léky, tak to je pojmenováno lékaři. Každý člověk očekává, že tam bude seznam těch lékařů, že se chci podívat, jaký odborníci v té dané sekci jsou. Ale oni to mysleli tak, že to je sekce pro lékaře, takže tam jsou informované souhlasy, bla. To si prostě zapamatujete. Jo? Často tam objevíte prostě fakt takhle velkou chybu, že si jenom napíšu upravit lékaři, vykřičník. A jedu dál. Jaké jsou nejčastější nedostatky, které shledáváte na webech z uživatelského hlediska? Konverzní tlačítka, která bývají právě na neviditelném místě, že nejsou vidět na první pohled. Špatné popisy, kdy popis nekoresponduje s tím, co se skutečně děje. A jako neosobní chladné texty, jako třeba když budu si vybírat auto, tak tam bude, teď jsme o tom zrovna mluvili s manželem, bude tam typ auta versus jaká auta preferujete. Tak je to jako úplně víc tím textem popisovat to, co se děje, co se po mně v té sekci chce. Já se tady ještě u toho zastavím a zajímalo by mě, jestli se nevypozorovala rozdíl mezi českými a třeba zahraničními e-shopy, jestli jako ti čeští zákazníci jsou zvyklí třeba na něco specifického, co se nám pak v naší třeba německé verzi našeho e-shopu by neosvědčilo, nefungovalo by to. Ono je to hodně podobný, jako ta lidská psychika je všude hodně podobná, ale já obecně pracuji spíš s českým webem, s českým prostředím, protože jsem v něm jistější. Ono jako hodně často člověk nedokáže vystihnout takové ty jako jemné nuance cizího jazyka, když tam bude nějaký prostě jako for, vtip, nadsázka, tak já když nemám jako intimní znalost toho prostředí, tak jim to třeba nepochopím a odpravila bych ji špatně. Je vždycky lepší, aspoň třeba rodilý mluvčí nebo někdo, kdo má širší zkušenost s daným prostředím.
Berty. Tak ještě vlastně zpátky k těm poznámkám. Když si je budeme takto psát, mohli bychom tím znervozňovat našeho respondenta. Jo, budete. Ozvlášť byste dělali jako... To nedělejte, spíš tak jako fakt nenápadně a upozorněte ho. Řekněte, já si budu v průběhu dělat pár poznámek, ale nenechejte se tím znervoznit. Není to nic o vás, je to jenom čistě o tom webu. Jsou to poznámky pro mě. A ještě, jo, to jsem zapomněla, když byste nahrávali, tak jim určitě řekněte, že to nebudete nikde zveřejňovat. Jo, že to je prostě fakt čistě pro vás, pro výzkumný potřeby. A taky to dodržte, nikde to nezveřejňujte. Tím jsme projeli všechny otázky, ale ještě máme trochu času. Někdo z publika nechce se zeptat? Jsem potřebovala dohnat ten váš skluz. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme za otázky. Děkujeme, Romane.